A vítám vás u nového videa. Jsem právě v Ávi, protože jedeme orientační soutěž v rámci srazu veteráni na pláži. Do beach parku v Mlékojedech jsme s Ubulánkem dorazili trošičku pozdě, takže už nás tu chvilku nepustili dovnitř, protože vlastně areál opouštěla auta, která vyrážela na orienták. Měli jsme to ale tak akorát, že jsme stihli Angika, takže jsme naskákali k němu do Ávy a mohli jsme vyrazit. Orientáku, který měl asi 60 km, jeli jsme to tak 2,5 hodinky. Součástí orientáku bylo najít odpovědi asi na 10 otázek, plus jeden úkol tady přímo v areálu. Právě probíhá výstava aut. Musím se přiznat, že jsem čekala, že těch aut sem jezdí trošku víc, ale zase je super, že tím, že to není sraz jenom pro škodovky, tak jsou tady auta, které tak často nevídám. Je tady třeba hodně Amerik nebo francouzských aut, to je fakt super. Na programu již zmíněná výstava aut, hlasování o nejhezčí auto srazu, součástí akce byl i Beach Food Festival Mlékojedy a potom večer tam měl hrát nějaký DJ, ale tomu jsme tam vlastně nebyli, my jsme odjeli domů, protože se trošku pokazilo počasí a začalo prčet. Akce jinak si myslím, že byla moc pěkná, my jsme se to užili, tak třeba příští rok znova.